No a jaký byl malej hrotič? Ty jsi byl hroznej debil. Takže tam byl takovýhle premián, jo. Já jsem chodil s obroušeným malíčkem domů s krvavým. Oši, citovka, to musí být. Kluci vždycky jeli na Stalina, já jsem vlastně vůbec nevěděl, co to je. A jak jsi to měl tenkrát se sponzorama? Za každý rozhovor nebo profil jsem dostával peníze. A závody po tobě nechtěli? Práce, prostý slovo pro mě. Aby to mělo být, no. Takže to moc hrotím, takže jsem prostě hrotič. No, jestli můžeš, tak to řekni. Takže mě hrozilo vlastně paragraf 5 až 12 let. A co je horší, pankrát nebo ruzin? Já teďka 3 roky celibát a vůbec mě nic nezajímá nějaká. Holka. Kolikrát to člověk najde, když to nehledá, no. Nejvíc jsem se těšil teda, abych odpověděl na postel. Takže fantazie. Můj cíl je prostě jezdit teďka dál a prostě ukázat všem, že jsem furt ten samej hrotič.